Ahojte milí přátelé a sledující, co je Zitobody Scanner? Zitobody Scanner je zdravotnické zařízení, které dokáže pomocí pokročilých algoritmů a senzorů analyzovat vaše tělesné parametry a různé zdravotní ukazatele. Také vlastně pomáhá klientům lépe porozumět a mít lepší přehled o jejich zdravotním stavu. Toto zařízení je schválené FDA jako jediné svého druhu, to znamená, že ho můžou používat zdravotnická zařízení. Máme tu v Anglii krásný máj a já jsem si pro vás připravila takovou akcičku, že Zitobody Scanner s celkovou diagnostikou a poradenstvím stojí pouze 40 liber na osobu, pokud bude 2 a více osob, je tam ještě 20% sleva. Tak toho využijte a investujte do svého zdraví. Komplexní diagnostika například na Slovensku stojí 400 €. Tu v Anglicku stojí kolem 500 liber a pokud byste si chtěli nechat udělat základní diagnostiku, tak stojí 150 liber. Takže neváhejte a objednejte se ke mně. Po oskenování a konzultaci vám výsledky skenu pošlu na e-mail a do 24 hodin vám vypracuji osobní doporučení vašeho zdravotního stavu na míru. Díky Zitoskenu zjistíme, v jaké zdravotní kondici se nachází váš detoxifikační, gastroenteriální, hormonální a imunitní systém.